Záložní tým od roku dnes odehrál další přípravné utkání proti Dvoru Králové s konečným výsledkem 2-2. Autorem obou našich branek byl Filip Fibacher. Fildo, gratuluju k brankám. Jaký to byl zápas z tvého pohledu? No, tak hlavně pro mě to byl hodně náročný zápas, protože to byl vlastně můj první zápas v téhle přípravě. Byl to klasický přípravný zápas, hodně se běhalo. 2-2 asi zasloužená remíza. Ty říkáš první zápas v přípravě, proč tomu tak bylo? Vysvětli nám to. Tak bohužel jsem po prvním tréninku onemocněl, dostal jsem angínu a vlastně teď jsme se vrátili s Ačkem ze soustředění a tohle byl vlastně můj první zápas, prvních 90 minut v téhle přípravě. Jak se cítil fyzicky? Tak překvapivě docela dobře, byl jsem rád, že jsem to zvládnul a snad už ty zápasy budou jenom přibývat. Dal si dvě branky, ale mohlo jich být víc, ještě teď v závěrečných okamžicích jsi tam měl několik dobrých možností. Dobře se ti podle mě spolupracovalo s Finkem vzadu. Jo, je to tak, tak jsme oba chlumečáci, takže si spolu rozumíme. Určitě mohl jsem dát těch gólů víc, ale já jsem rád, že jsem hlavně ten zápas odehrál, že jsem mi povedl nějaký gól dát, že jsem hlavně zdravý, takže teď už to snad bude jenom lepší.